Ahoj všichni, tady jsem Hlasy Cityman a vítám vás v Epic City a hned na začátek věc, kterou jsem tady udělal mimo kamerku, postavil jsem si tady, protože jste mi psali do komentářů další dobré nápady, zajímavé nápady, tak jsem tady postavil autobus zastávku, uvidíme, co to udělá. Já doufám, že to udělá hodně, jinak trajekt je zatím docela využívaný, aktuálně čeká 4 simíci, cestující, tohleto, turisté, to je docela v pohodě, turistů je docela dost. No a taky tam padnul komentář na téma letiště místo tady toho, jestli jsem to dobře pochopil. Bohužel já tady letiště asi zatím stavět nebudu, protože jaksi ty rezidenční zóny se teď hlásí jakože mají pracovníky, takže teď se nám to zatím jakoby vyrovnalo, takže to zatím v pořádku. Já asi zatím nebudu stavět letiště, i když bych mohl a vím, že by mi to hodně pomohlo, co se týče turistů, ale nechci to tady zatím přebourávat, protože chci, aby bylo dostatek pracovních míst pro tohleto všechno, to, co tady vidíte, tyhle ty všechny rezidenční zóny, protože jich tady máme opravdu hodně. 58 tisíc pořád rosteme, což je super. Tady myslím, že jsem tady v tu dobu stavil ty parky do toho města, takže vidíte, že to fakt docela hodně kleslo. No a dneska, jinak já jsem dlouho nenatáčel teď, takže bylo to způsobený tím, že jsem měl teď hodně věcí na práci, taky jsem ještě dělal na Cubemanovi. Pokud nevíte, o co se jedná, tak už brzy se to dozvíte, nebo si můžete jít kouknout na Facebookovou stránku, tam určitě o tom nějaké informace najdete, i když takové doopravdy minimální. Tak a já si asi naplánuju další akci, co vy na to, naplánujeme další akci. A dneska máme velký úkol, protože dneska nás čeká recyklační centrum, který teda už chci postavit. Maximální zisk 156 tisíc, rokový koncert, dáme rokový koncert, máme na to peníze, takže v pohodě. Tak a kam ho postavíme? Tak, to je docela zajímavá otázka, protože recyklační centrum by mohlo být někde tady poblíž. Zbouráme tady ty krásné budovy, to se mi úplně nechce, no, ale budeme to muset asi udělat. Takže, jdeme na recyklační centrum. Já si tady teda zbourám tohleto. Tak, a teď, jdeme do akce. To není dobrý, to není dobrý. Bude vadit, když tam to je, no, možná že ani ne, my to nebudeme nějak úplně epicky rozšiřovat v Epic City, tak, super, a dostaneme za to něco? Mohli bychom? Aha, tak ne, ještě musíme to, ještě musíme odvést něco. Tak. Já naposledy jsem recyklační centrum stavěl hodně, hodně dávno. Mimochodem, když se vrátím do minulosti, tak jsem zjistil, že vlastně v Eco City, který mělo být fakt hodně ekologický, tak myslím, že jsem ani recyklační centrum nestavil. Což byla docela velká základní chyba. Ale protože to mělo být Eco City a spíš to bylo takový klasický město. Tak, garáž vozu pro svoz recyklačního odpadu, garáž vozu pro dodávky recyklačního materiálu. To znamená, že my potřebujeme tyhle ty garáže, OK. Za 3000, proč ne? Asi dáme takhle 4. Asi jo. Tak, co tady máme vzadu? Máme tady linka na opětovné zpracování plastů. OK, to se bude hodit. To se bude hodit a jo, jasně, takže ono se to rovnou, jasně. Takže, my budeme muset ale potom, teda udělat možná i skladiště, někde tady v těch místech, no teda pokud se to tam nějak vejde, abychom to mohli i prodávat, že jo. To se bude určitě hodit. Linka na opětovné zpracování kovů. Už to tam nedám, to je škoda. Tep. Tak počkat, znova. Vyjde se tam tohle? To už tam nedám.
Tak já bych asi, já tam dáme asi ty slitiny. Nebo jak to vypadá, kde tady, aha, ono to vlastně asi, ono je to v hlavním menu, no to je jedno. Jak to vypadá s aktuálním grafem. OK. Zpátky na stromy. Dáme tady klasiku. Tak, škoda, že to nejde dát sem. To je docela škoda, mimochodem. Dodávky recyklačního materiálu, jasně, takže tady potřebujeme další auta určitě, protože budeme dávat to skladiště. Tři by mohly stačit. Protože ono to zase tak rychle makat nebude. Tak. Není recyklovaný odpad. Produkce zastavená, tak uvidíme. Když se nám to rozjede, což bude asi chvilku trvat. Tak uvidíme. Tak, dáme si tady informační tabuli. OK. Věříme tomu. Tak, OK. Takže co teď? Teď potřebujeme skladiště. Skladiště, OK, tady máme skladiště. Tady určitě využijem, ale nevím, no na začátek... Víte co, my počkáme a uvidíme, jestli nám to tady naplní, tak potom začneme něco vytvářet dalšího. Dobrý, tak jo, tak já trochu zrychlím čas. Zase na dvojku, aby to šlo tak jako jemně. Koukneme se, jestli můžeme zbourat nějaký budovy. Nemusíme zbourat žádný budovy, no tak to je super, to je fakt super. Jinak doprava ve městě, nevím, dlouho jsem se teď nekoukal, jak to vlastně je, jestli je všechno v pohodě, ale myslím si, že docela jo, i když tady vím, že je vždycky nějaký problém. Možná, že jsme se mohli nějak nad tím zamyslet a zkusit to tady nějak trochu přepracovat. Tím přepracovat myslím, že bychom tady nějak tu silnici prostě dali někam úplně jinam, no. Jo, mimochodem tady jezdí oni do školy, jasně. To je taky zlo tady trochu. Říká, že to nejde napojit někudy tudy, no. Že bysme jako... A ještě tady křižovatka, to je hnusný. Mimochodem, jak to tady mám se zastávkama? Tady dáme ještě zastávku. A tady dáme zastávku. A ještě kdo bychom mohli dát sem. By si mici mohli jezdit do práce. Výborně. Takže se nám tu už rozjelo. Pravděpodobně. Nebo jak to má... Jo, fakt? Super. Přitom... Dobrý, je to trochu opožděný. Tak jo, tak už to tam všechno jede, což je super. Takže suprově recyklujeme, podle toho město bude krásně čistý, teda aspoň doufám. Tady to je teda fakt strašný, no ale co s tím naděláme? Asi nic. Tady máme, ono by to chtělo tu čističku taky. Já se takhle kouknu. Vlastně tady je trochu znečištění, ale teď už by to mělo trochu klesat, protože teď už to tam nepumpuje, tu znečištěnou vodu. Ou, tady to už je taky docela blízko a taky se trochu bojím, že tady by to možná mohlo dopadnout špatně, takže to dám pryč. A přestěhuju ji někam úplně jinam. Já zatím dávám tyhle ty malý vodárenský věže, protože zatím nám to stačí, zatím město nechce tolik vody, nebo aspoň zatím to utáhnou, no, mám jich tady hodně, ale utáhnou to, jasně, barák. Tady to nevypadá, že by to pumpovalo někde. To je zlo. My vyděláváme, jako víc. Vyděláváme jen tak tady v tomhle městě vyděláváme pořád, krásně, pomalu. Tak, co se tam teď děje?
Nope. Thank you. Skvělejší materiálu. OK, tak už se nám to plní. Už se nám to plní. Já teď trochu popoužinu ten čas trošičku rychlejc. Doufám, že vám to vadit nebude. Chci to jenom trošičku doplnit ty skladiště, aby jsme mohli postavit to velké skladiště, ze kterého to budeme potom prodávat. A tohle pana já nemám rád, i když vy jste mi tam jednou psali, že bych to v nějakém městě už mohl postavit, což je pravda. To bych mohl někdy. Někdy třeba. Třeba v nové sérii, která se pomalu blíží. Wow, super. Super, super. Aktuální zisk je hodně vysoko. Ale ne. Voda, voda. No tak, to je to pořád znečištěný? To je zlo, to je zlo. Jak to mimochodem vypadá s klinikou? Protože takhle, když je znečištěná voda, tak má klinika trochu problém. A vypadá to, že je to docela v pohodě. 28, tohle město je docela čistý, no, tak aspoň že tak. Zácpano. Tohle je zlo, tohle je hodně velký zlo, lidičky. Ale zatím si nikdo nestěžoval. Pašák! No, sice jsem utratil všechny prchy, ale za to jsem si užil. Mimochodem, můžeme to ještě nějak rozšířit? A můžeme, super. Tip, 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 tip. What? Já to mohu dát sem. Špatně. Tohle to chci. Tohle chci, ať tam máme víc to. Rychle. Co bude, co bude, co bude, co bude? Co přesahuje? What? Aha. Aha. Tak tohle to jsem nepochopil, kde co tady co přesahuje, ale dobře no. Tak to tam prostě nepostavíme no. Já tady dám ty a to bude stačit zatím. Tak. O, pařba začíná. Ty jo, už máme docela hodně. Aktuální zisk v zeleném. Yes! A já se kouknu, jak to vypadá. O, výborně, výborně, už se nám to krásně plní. Máme tady bublinu. No jasně. Není problém. To máme přesně v plánu. O, to mračno, jak se nese v dáli. Správně, pryč od města. Koukneme se na průtok. Průtok je v pořádku. Štarošto. OK. Elektrika frčí. Ta voda. To bych chtěl čističku. Já myslím, že ale přece jenom bychom mohli v tomhletom díle i postavit tu vodárenskou štěnči, nebo ne? Zatím ne, ještě můžeme šetřit. Až začneme prodávat slitiny a tyhle ty věci, tak to bude v pohodě. Tak, jak to tady uděláme? Já tady nechci toho moc bourat. Doopravdy toho nechci moc bourat. Tady to nebudu dávat, tam toho se velice bojím. OK. Sem. Tak, super. Jsme v zeleném. Tak, koukneme, jak to vypadá s... No jasně, tady taky znečištěná voda, ale... Wow! Wow! Dnešní zisk. Včerejší. Nádhera. Nádhera. Vyplatilo se to. Co jsme mohli tady ještě postavit? Ne, megaviš určitě ne, tohle taky ne. Tohle vůbec nepotřebujeme. Aktuální turisté. Napadá mě, že bychom mohli. Nic bychom nemohli. Wow. Turisté se nám pomalinku zvedají, tak to je super. Kde tady je? Ukázka toho, jak to tady vypadá s... Počkat, tohle nechci. Nakupující turisté. Turisté jsou tady. 168, to je v pohodě. Wow.
Tady je docela dost. Suvenýry, jasně. Tak to je dobrý, tohle je super, tohle je fakt super. Tady je úplně mrtvo. A tady nám chodí turistáci. Pá, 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 pá. Suvenýry, zboží, peníze. Zisk. To je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Obchody mají docela vysoké zisky. Průmysl je na tom trochu asi hůř, což? Můžeme se kouknout. Ale není, není, není. I když jako je to takový, jo, titěrný. Ale pohoda. Dá se to, dá se to. Jsou v zisku, to je hlavní. To je to hlavní. Příprava nákladů. Super. Super. Ono je dobrý, když to mají takhle jakoby blízko, že jo, průmyslové zóny sem. O, koukněte se na to, ta zácpa je docela brutální. No jo, no, že je to docela velký město. Asi s tím ale nic neuděláme. Respektive to bych musel tady strašně to město celý přebourat, aby to... Jo, to bude v pohodě, to bude v pohodě. Jako ten provoz se hejbe. Kromě tady toho. Jo, hejbe se to, hejbe se to, hejbe se to. Tak. Did. Oh. Oh, OK. Takže máme plno, je to tady, koukněte se na to, to je úplně super, jak jsou tam, jo, slitina, super, plasty hned vedle, a teď jdeme na to hlavní, a to je teda naše skladiště, pojď sem, skladiště, pojď sem, pojď sem, pojď sem, tak, super, tak tě postavím tady, hned naproti, tak super, a jdeme na to, takže tohleto skladiště je dobře, já ho tam nechám, ale dáme sem plasty. Plasty a slitiny. Super, ani nic jsem nezboural, to je docela hustý. Tak a budeme to prodávat. Plast místní dodávky zapnuto a teď jdeme na to. Vývoz, vývoz. Tak a doufejme, že nám to bude vydělávat. Já doufám, že jo. Tak. Zrychlíme čas a uvidíme, co se stane. Zavřeno, nabírá zaměstnance. Zavřeno, zavřeno. Tak čekáme, OK. Jinak, mám v plánu, možná někdy v srpnu, nic neslibuju, si konečně koupit nějaký. To byla rychlost, to byla rychlost. Koupit si nějaký DLCčka do SimCity, abychom obohatili trochu naše videa. A co bude s tím plastem? Jedem, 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 jedem. Oh, nice. Nice. Super. 2500. I to je odměna. A už tady máme příjem, takže super, všechno funguje, vypadá to docela dobře, máme dokonce úplně plno. Škoda, že se nedá udělat jako jsem si ty čtyřce, že jste tady napojili silnici sem a tam se to už jakoby rovnou napojilo na toto, protože tady by se to docela hodilo, protože oni musí jezdit takhle přes celé to město, což je takový jako trochu nepraktický, ale tohleto město je dobrý v tom, že tady máme dva příjezdy do města, což je úplně super. Ale jo, je to docela v pohodě. Až bude ta zácpa, tak to bude horší. OK, takže to bychom asi dneska měli. Já se ještě kouknu teda na tu vodu, to je trochu problém pořád, ale... Wow, vodárenská věž. Jaká... O, tak to je špatný, to je špatný, to je špatný, tak to ještě uděláme. Tady už máme to znečištění docela, už se nám to tady začíná roztahovat, takže to už jsme zbourali. A zkusíme... Tady ještě někde tu vodu pomalinku, polehoučku. Vytěžit. Vytěžíme vodu. Tak a...
Tady už to vypadá taky bledě. Ale dobře, ještě počkáme. Wow, ok, dáme ji tady do centra. Tam je docela té vody dost. Tak, 13, no, dobře, vydržíme, uvidíme, jak to dopadne. A to bude asi pro tenhle ten díl všechno, lidičky. Takže prodáváme. Prodáváme hodně rychle, což je úplně super. Já teda doufám, že to půjde a že budeme prodávat co nejvíc, to půjde, ale stejně. No to jsem jakože tak jako trochu pomalu, ale jako jistě. No, dobře, uvidíme. A já už se tady s váma loučím z Epic City, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, nezapomeňte, jsem taky na Facebooku, pokud se něco děje, nebo pokud nedělám žádný videa, tak se to můžete dozvědět právě z té facebookové stránky. Pokud nevíte, na čem teď pracuju, respektive na jaké hře teď dělám, tak to tam najdete taky. Ještě vlastně to oficiálně, ta hra se jmenuje Cubeman, ještě není oficiálně nějak jakoby prezentovaná. Ještě jsem to někde nějakým způsobem nezveřejnil, ještě jsem nezveřejnil nějaký oficiální, plně oficiální video z toho, ale vypadá to hodně zajímavě. A práce pokračují, je to taková klasická skákačka. Samozřejmě to bude zdarma, takže to bude zdarma, free to play. A to bude asi všechno, Já doufám, že jsem na nic zapomněl. Chtěl bych taky přivítat nový odběratele, protože se nám to zase trošičku zvýšilo, takže děkuju všem. A zdravím vás. No a příště zase u Epic City, protože Omega už máme dodělaný, Omega už je za náma a doděláme Epic City a potom nás čeká další série. Já už se opakuju, strašně se v těch videích opakuju teď v poslední době, ale chci vám takhle ty informace předávat, protože potom třeba se mě zase někdo ptá a tohleto, takže radši to řeknu několikrát ve videu. No, chápete to. Takže loučím se s vámi. Ještě jednou děkuju vám všem moc za vaše hodnocení, za vaše komentáře, prostě za všechno. A příště se zase budu těšit u Sim City. Takže zatím, ahoj!